úřady. Marketingová firma, kterou založil před mnoha lety v Pittsburghu, je vedená ve veřejném registru dlužníků. Na daních dluží více než 500 000 korun a k tomu se každý den načítají penále. Na Plzeňsku se dnes krátce před polednem zabil při seskoku z letadla 18-letý německý parašutista. K neštěstí došlo přímo na letišti v Plzni Líních. Od největšího lesního požáru u nás za posledních 15 let uplynuly už téměř 2 měsíce. Přesto stále není jasné, kdo nebo co za požár může. Jen připomenu, že v Bzenci na Hronínsku tehdy hasiči s plameny bojovali několik dnů. Štáb televize Nova se na místo požáru opět podíval a zjišťoval, jak to tam vypadá dnes.